Čau lidi, mé jméno je Batman a já vás vítám u mého dobrodružného videa plného dobrodružství. Dneska jsem tady s Cake Monsterem. A dneska je to další díl z miniher. Já vím, že teďka máte těch miniher, už hodně jich máme, teďka pořád za sebou, ale tato minihra mě opravdu zaujala, protože tady jsou úplně nějaký superhrdinové, nebo co to má být, tady je. Marauder, nevím, co to má být, ale... No, jsou to prostě parodie na takové ty hrdiny postavičky, nebo já nevím, jak tomu říkat. Tady je Spuderman, což má být parodie na Spidermana. Tady jsem mi špatně nainstaloval Resource Pack, ale má to být nějaký Skullfire. A víte, co je super? Ten dubbing! Čumte, kliknete na něj? You know, you should check out Element Animation's YouTube videos. Vidíte to? A teď, dívejte, Batman promluví. I am the Batman. Si se mu nerozumím skoro nic, ale i tak je to super dubbing. A tam na té budově je zavěšený pan Spider-Man. Ukáž, toho jsem se ani nevšim. O, Spider-Man, to je hustý. No, mimochodem, já hraju za Batmana a Votek hraje za jako Cake Monstra, což vůbec nechápu, co to má být. A my jdeme na bitvu, Votek. Tak, vidíte, Votek právě zapl mod 2v2, což jsou vlastně 2 proti 2. Já jsem s Votinkem, ale tam jsou nějací 2 cigáni. 3, 2, get ready, go! Myslím, že se to nejlépe ukáže v praxi. Dívejte, já můžu vás tady ty, já mám ten bet opasek přece. A já nevím, jak se to jmenuje, okej. Okay. Ty vole, Votinku, krimi, já se to potřebuji stlumit. Já se to potřebuji stlumit. Dobře. Můžeme jít na vás. Fake! On mě fejkuje! Tu je fake! Zabij ho! Zabij ho! Jo, mám tu nějaký double jumpík, což je taky super. Jo, je tu prostě moc akce, nedá se to vysvětlit na jedno. Votinku, jo, každý má 3 životy, tady máte takovou tabulku, která vám to ukazuje. Ale já musím zabít toho fejka, aby všichni věděli, že já jsem Batman. Nespadl? Nevím, ale já myslím, že tady Batman umí lítat. Co? Mě někdo odsnajpil! Jo, já jsem odletěl s prdama! To je úplně, to celé zboří ta mrtvá. Jo, jasně. Máte tu takové schopnosti třeba, já momentálně si můžu vytáhnout dlanu a k němu se můžu přitahovat. A ještě Batmobil si můžu dát, protože tak chci. To vám potom ukážu. Až to bude třeba. Hej, kde, hej, co? Ten fake se, na tebe se odpojil. Fake se odpojil. Ten se taky odpojil. Co to VTF bylo? To byl kontumacion win! Já jsem chtěl požádnout. Jo, ty kam, ne, nemůžeme lítat, ok, no. Ale můžu double jumpy, to je super. Tak. Jo, já mám level 10. Jo, máte tu levely na ty hrdiny, což nevím, k čemu jsou. A máte tu taky coiny. Já to vysvětlím. Si můžete kupovat nové ty, nové hrdiny. Votinku, to je skoro neslyšet, já to řeknu prosím. Takže máte. Tady takové peňsky, no, vám to přiblížím, peňsky máte. A za ty si můžete kupovat vylepšení na hrdiny, ne, skin se kupujou, a nebo rovno nové hrdiny, třeba tady, vidíte, 25 000 na Spudermana. Tady 10 000, ale tady se na to kupovat i různé skiny. Ale ty jsou strašně drahé. A jo, něco vám přidávají, životy vám přidávají, jak se na to tak koukám. OK, tak se uvidíme v další aréně. OK, Votek si teďka dal jinou postavu, která se jmenuje Tin Man. Takže je to... Ne, počkat, Tin je co? Já myslel před chvíli, že to... Jo, tam letí nějaký kokos na praseti a to je asi rozhodčí. Sakryš, Batman spadl! Dobré. Hej, někdo mi poslal e-mail, já nemám čas! A! Přitáhneme se, vidíte to, tohle je jedna z těch. A on se, podle toho, jak se to přihodíte v inventáři, tak podle toho se vám aktivuje. Ej, ten debil spadl. Ne! Star Wars! Jaký kokos ze Star Wars? Jo, ale zabil jsem ho. Mám jeden kill na Cersei. Hej, tu je nějaká šipka.
O tyku, já tě nevidím! Jo, už tě vidím. Tady je! Vidíš to? To jsou úplně všichni! Já chci svoje autíčko, já chci svoje autíčko! Prosím, já chci smash Kristu na bolesti. Ať můžu ukázat auto. Ne! Bohužel jsou moc silní, moc jim to jde. A naštěstí já jsem Batman. Na Batman! A do prčic. A teď vám ukážu můj Batmobil! Ah! Až na to, že mě v něm zabili. OK, pokračujem dál. Tady je ten Star Wars, toho zabiju. Kokos? Jo, umřel. Potinku, kde jsi? Ty jo, snipíš, děláš si srandu! Kde? Kde? Tu je! Bum! Jo, je mrtvej! Kde? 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 To je úplný zmatek! Vidíte, to tu je tak moc akce. A že to akční. Zabij ho, bum, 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 bum! Podej si to Star Warse! Jo, je mrtvej! Už je tu jenom tady ta slepice. Really? Jsem naživu, pokračujem! Bum! Zabiju ho! Já jsem skutečný Batman, já ho dokážu zabít! Odtynek mě zradil! On se přidal k němu! Bereme auto. Ne. Jo, je to dobré, když oni tu pořád lítají. Kde je? Jo! Jo! Vítězství! Lol, tak to byl pěkný řev. Bom! Vyhráli jsme už zase. Možná bychom vám ještě mohli ukázat ty superhrdiny, co tam jsou. Je tu třeba Hulk, ještě poznávám parodii na Hulka. Jinak... asi už nikoho. Tady ještě coming soon nějací. To je nějaká čarodějnice. Nevím. Zdám jenom Batman, Spidermana a tady Hulka a tohle nevím. Kdo má být přesně, ale někdo ze Star Warsu. Já se na Star Wars nikdy nedíval, takže nevím. Já si teď zahraju za Balka. Jo, jinak to je Resource Pack, to není jakoby nic. Jako světa bodne. Votinek, dámy a pánové, Votinek je momentálně Hulk. Takže on si asi bude v každou bitvu měnit, nebo já nevím. Tak, a jdeme. Tu je zase ten fake! Fejci! Oba dva jsou Batmani! Ale já jsem Batman. Aaaa! Musíme je zabít, aby všichni věděli, že já jsem Batman. A všichni, kdo se budou přestrojovat za Batmana, dostanou. Wow. Ne! Jo! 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 Ne! Jo! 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 Zabij ho! Jo! Jo! Kde? Tady je! Sakra! Rem! Umři! Ne! Má Batman auto! On si vytvořil fake Batman auto! Ale naštěstí ho neumí řídit, to umí jenom pravý Batman. Zabij ho! Zabij ho! Tyjo! Ne! Napůžím Batman mobil? Ne, on taky neumím řídit! Já jsem zapomněl řidičák! Pomoc, já nic nevidím! Kde jsem? Auto, já myslel, že to je nějaká ruka! Hej, oni jsou moc silní, asi to nejsou fake, asi já jsem fake. Ale tam to je určitě fake. Votnek má jeden život. A ty máš jeden život. Co to kurňa bylo? A jsem zase zpět. Bum. Umři, Batmane! Ne, já jsem Batman.
Pojď! Jo! Jo! Jeden Batman spal! Nebo vzletl zas? On zase vzletl nahoru! Je zase mezi živýma! To je v háji. Dám jo! Jo! Zase jsme vyhráli! Oh! My máme ace, my máme ace! Noobzdup, co? Okej. Takže uvidíme se u další bitvy. Ale tak už je zase tady tenhle, ej, co já jsem mohl chodit? Okej. Takže pokračuje. Já se zase bugl. Get ready? Ne, dobře, jsem myslel, že se mi bugl zvuky, okej. BUM! Zabij ho, zabij ho! To je zase ten! Ten Tinkan, to je. Tinkan. Musíme zabít Tinkana, bohužel. Hulk má přednost, ta Tinkan má přednost. Tinkane, kde jsi? Nebe... Co si ty myslíš? Ty Hulku, ty si myslíš, že když jsi zelený, takže jsi šmoula? Umři! Jo! Hulk byl poražen Batmanem. A kde je? Kde šel ten druhý? Kde šel? Kde je do prdele? A tady je. Bum. Zabijo. Kde? Bum. Já jsem umřel. Tyšmaje, ty se budeš respawnovat u mě. Jo, já mám teď skoro zpomalené reakce, bych řekl dneska. Ale tady toho musím zabít. Release the Batman Mobile! Ta Batmobile se to jmenuje, okej? Okay? Batmobile! No. Kde je? Motherfucker! Hej, co ty na mě vystříláváš nějaké paprsky? No, tak to jsi nečekal, co? Hádám, že jsi to nečekal, no tak to jsi nedal, kámo. Hej, kde jsou? Kde je? Kde jsou? Já je nevidím! Kde jsou? Já je zase nevidím! Já zase nic nevidím, je tu je. Batman! Tam! Ne, Batman. Tyjo, to jsem dobře vyletěl. Jsem chtěla říct Hulka předtím, já jsem řekl Batman. Jo, dobře, já mám mužku, tyjo! No, aby ne, když mám Global Elite, že jo? Tak, pojď. Bum! A umři. A tohohle já musím zabít. Ne! Smash ready. Dobře, tak to jsem musel. Jej, to je kamoš. Ne. Já ho nevidím zase. Dívej, jak se strefím na skoro. Jo, tyko jsem se strefil. Kde je? Lol. Jo! Dobře, dámy a pánové, to jste nečekali tady toto. Já jsem to taky nečekal. Já taky ne. Ale bohužel opak je pravdou. Bum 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 bum. Tak co, stíhneme ještě jednu? Tak a teď si dáme poslední mapku, dámy a pánové. Okej, máme tady zase tuhle. To je ta sama, nebo to je jiná? Prasátko tulita. Get ready, go! Get ready, go! Bum! Jo, dobře, zase jsem stejný. Vidíte, prostě já mám úplně tu nejlepší mušku do prčic. To se dělá ze mě srandu. Hej, Batman, ne! Jsi umřel. Já jsem to posral o Tinku. A jdu ti pomoct! Kde je? Hej, kde je ten druhý? Do prdele! Je tu! Naštěstí předtím spadl se mnou, takže... Pohoda. Zabijte ho někdo! Do prdele! Zase Batman zemřel na spadnutí! Ne!
Já už jsem dvakrát spadl, to už je trapné toto. Hej, tu je Čech, aha. OK. Já mám poslední život, Votinku. Já si prdel, si umřel! Co mám teďka dělat s tím jedním životem? Mám se strčit někam, nebo co mám dělat? No tyjo, hlavně když do mě jde ten podělaný Čech. Já ti klidně helfnu, ale i tak zemřu. A víš co, já ještě použiju svůj Batmobil. Aha. Kde je? A sakra! Už zase! Ne! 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 I am a spectator! A Votinek je v prdeli. Tak jo, pojďte si vsadit, dámy a pánové, kdo vyhraje. Votinek mám spadla, OK. Votinek zemřel. Bg. To bylo bg, to se nám nepovedlo. Level up, more! Hej, tak ještě jednu. Dámy a pánové, rozhodl jsem se ještě jednu, protože natáčíme zhruba 19 minut. A když já si tak uvědomu, jak moc bych to mohl zestříhat, tak by to bylo fakt malé. Takže ještě jednu aspoň. Hej, kámo, on se lajfka. Mohl jsem se lajfku. Umři. Big more, chcípni, chcípni. Hej, more, ten cakeman si na mě nějak dovoluje. Na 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 na. Co, jak se krčí. Ne, já nevím, co jsem chtěl, ale okay. Ne! Já jsem mu. Já musím pořád klikat na to pravé tlačítko, i když se mi to přebíná, okej, okay, tak nebudu. Hej, co? Tu je fake. On spadl, je to loser. Ne! OK, jsme sem zpět, takže už zase žiju se mezi živými a tady tohle zabiju. Kde? Tu je! Dny, kdy jsi vařil, jsou spečetěny. A dny, kdy jsi fejkoval, jsou taky spečetěny. Obří! Ne, jsou dva. Zase diet. Otinku, já ti jdu helpnout. Kde je? Hej, kámo, tak použiju Batmobile. Ne, Votinek nás opustil. Co je, mě nešel double jump? To je na hovno. Ne, tak už jsem totálně mrtvej. Dámy a pánové, to byl nejhorší zápas v dějinách lidstva. Porazil mě fake. Nás to neodpojí? Really? Tak jo, já doufám, že se vám toto video alespoň trošilinku líbilo. Můžete nám dát like, po případě odběr. Uvidíme se u dalšího superhrdinského činu a čau.